Dobrý den, mé jméno je Zuzana Stuchlíková a toto je obhajoba mojí odborné práce na téma spánkem deprivovaná společnost. Jedná se o obor 14, psychologie, pedagogika, sociologie a problematika volného času. Toto téma jsem si vybrala především proto, že spím velice špatně a znám spoustu lidí v mém okolí, co jsou na tom podobně. Proto jsem se také rozhodla si o tomto tématu co nejvíce zjistit a využít to právě na tuto odbornou práci. Mým cílem bylo tedy zjistit, co je vlastně spánek, proč je tak důležitý a jak nás ovlivňuje v běžném životě. To, jestli omezíme spánek, má sebou nějaká rizika a jestli ta rizika stojí za to, že omezujeme svůj osobní život a svoji práci. Abych tuto práci vypracovala, využila jsem především odborné literatury, ale také rozhovoru s odborníky i amatéry, různé vědecké články, ale také historické záznamy a různé umělecká díla. Práci jsem rozdělila do teoretické a praktické části, o kterých si povíme v následujících momentech. Co to ten spánek vlastně je? Jedná se o stav, kdy naše tělo leží v horizontální poloze, má zavřené oči a nereaguje na podněty. Jedná se o dobu, kdy naše tělo relaxuje a je důležité pro regeneraci našeho těla, ale pro náš mozek je zásadní také pro paměť. Pokud se spánek omezí, dochází ke spánkové deprivaci. Dělíme ji na akutní a chronickou. Akutní je krátkodobá a projevuje se velmi silnou únavou. Za to dlouhodobá, ta chronická, které dochází, když dlouhou dobu po zkousku omezujeme spánek. Její následky jsou možná mírnější, ale o to jsou nebezpečnější právě protože si lidé neuvědomují, jak špatně na tom jsou a jak jsou unavení. O to víc nehod se může stát. Střídání spánku je ovládáno 2 na sobě nezávislými cykly. Cirkadiální rytmus je řízen světlem, především pak sluncem. Ovládá to, když chceme vstávat a spát. Druhým rytmem je něco, čemu se říká puzení ke spánku, které je ovládáno hormonem adenosin. Čím déle jsme vzhůru, tím jsme unavenější a tím více působí daný hormon a tím více se nám chce tedy i spát. Když konečně usneme, střídají se 2 fáze spánku, NREM a REM. V NREM fázi spánku se střídí vzpomínky a přesouvají se buď to z krátkodobé paměti do dlouhodobé, nebo naopak zapomínáme. V REM fázi dochází ke třídění emocí a zpracovávání často traumatických situací, ale také dochází ke známé fázi snění. Během života se spánek vyvíjí a mění. Malé děti spí v krátkých fázích v průběhu celého dne, zatímco dospělí a dospívající spí během celé noci. Ve stáří naše tělo dožene únava a dlouhý život a spánek a jeho kvalita se značně zhorší. V rámci výzkumu o společnosti jsem se podívala do historie, jak se historicky měnil vztah se spánkem. A to už od doby pravěku, kdy jsme žili v kmenech a spali jsme ve 2 fázích. Nejdříve celou noc a následně po obědě. Ve starověku se začaly rozvíjet vyspělé civilizace a my jsme spali úplně jinak a bylo to značně ovlivněno kulturou a náboženstvím. Takže ty přirozené rytmy a přirozené nutnosti spánku už vymizely. Ve středověku se rozvíjelo zemědělství a naše úroveň a kvalita spánku se značně snížila právě kvůli špatným podmínkám a nutnosti práce. Tato myšlenka pokračovala i do novověku, kam se přidala i industrializace a kapitalismus, které značně zničily jakékoliv vzorce spánku, které jsme měli z minulosti a byl spánek drasticky omezován právě v rámci výroby. Tato myšlenka bohužel zůstala až do současnosti, kde se přidaly i nejnovější technologie, které spánek značně omezují. Já jsem ve své prácích probrala mnoho, tady zmíním pouze světla, především modré světlo, obrazovek, které mate cirkadiální rytmus a my potom nevíme, jestli je den či noc a tedy jestli máme spát nebo ne. Zároveň je tu i kofein, který funguje jako stimulant a nenechá náš mozek se odpočinout, ale také alkohol, který funguje jako anestetikum a místo spánku, tak lidé jsou spíše v bezvědomí a anestezi než v skutečném blahodárném spánku. Dále samozřejmě musí zmínit i prostředí, jako je škola a práce, které nám znemožňují vstávat v tu dobu, kdy nám to vyhovuje a skutečně si odpočinout kvůli stresu těchto povinností. V rámci praktické části jsem se rozhodla ověřit, co jsem vyčetla z knih a šla jsem mezi lidi a pomocí rozhovoru jsem zkoumala, co si lidé myslí o spánku a jaká je jejich kvalita spánku. Zjistila jsem spoustu věcí, ale zde zmíním 2 zásadní objevy, především tedy to, že na otázku, zda se lidi cítí vyspaní s jejich dosavadním režimem, mi už šokujících 67% oznámilo, že se cítí zcela vyspaní, což se mi zdálo dost nepravděpodobné a později jsem zjistila,
že velká část z nich spí velice málo, ale zvykla si na špatný spánek a tak stav konstantní únavy považují za normální, což není stav vyspanosti, je to pouze jejich tolerance na únavu. Druhé zjištění bylo, že při otázce na jejich chronotyp, tedy zda jsou ranní ptáče nebo noční sova, mi 59% oznámilo, že se cítí jako ranní ptáče, což se mi opět zdálo velice nepravděpodobné i přes statistiku. A zjistila jsem, že velká skupina z těchto údajných ranních ptáčat ve skutečnosti stávají brzo do práce, ale není to doba, kdyby oni vstávat chtěli. Tím pádem tedy nejsou podle definice ranní ptáče, pouze společnost donutila tak vstávat. Posledním bodem je věčně unavený holub, což je skupina lidí, která nepatří ani do jedné z kategorií, tedy není ani ranní ptáče, ani noční sova, ani ranní ptáč, co si myslí, že je noční sova, ani cokoliv jiného. Zkrátka je to skupina lidí, co jsou někde mezi. Toto není oficiální název, je to něco, co jsem já vymyslela a kamarádka pojmenovala, takže to je spíše můj nový objev. Takže to je další důležitá věc. A už nám chybí jenom závěr, kde bych zmínila, že jsem veškeré své cíle splnila. V rámci výzkumu jsem se dozvěděla o spánku, co jsem mohla. Tyto znalosti jsem rozšířila dál mezi své blízké, ale i mezi lidi, se kterými jsem vedla dané rozhovory, kteří se sami o spánek dost zajímali. A ještě bych tedy zmínila, že jsem dospěla k názoru, že množství informací není problém a není důvodem špatného spánku. Důvodem je spíše nastavení naší společnosti, která nám zabraňuje tyto informace využít. Nakonec bych vám chtěla dát jednu důležitou otázku, kterou jsem chtěla v této práci odhalit a chtěla vám dodat informace, abyste si na ně mohli sami adekvátně odpovědět. Má cenu vzdát se spánku, něčeho tak zásadního, kvůli práci, kvůli povinnostem, které nám k ničemu nejsou? Doufám, že na to máte po této prezentaci odpověď a s touto myšlenkou bych se s vámi moc ráda rozloučila a poděkovala ještě předtím mému konzultantovi panu Josefu Barnettovi, bez kterého by tato práce zkrátka nevznikala, ale také za pomoc všech, kteří mě celé hodiny poslouchali, vysvětlovat koncepty a také vám, že jste mě poslouchali. Děkuji za pozornost. Naschledanou.